Sbírka balad pod názvem Kytice, která byla jedinou básnickou sbírkou Karla Jaromíra Erbena, je inspirována českými lidovými pověstmi a báchorkami. Magické mýty o lásce i hororové pověsti převede na jeviště historické budovy Národního divadla tvůrčí duo Lukáš Trpišovský a Martin Kukučka. A nás zajímalo, jak probíhá taková zkouška a co mají diváci od představení očekávat. Diváci můžou očekávat to, že se potká je opravdu jako s dvěma třetinama těch balad, které jako by v tom ty kytice my jsme jako vytáhli. Takže si myslím, že se či, lidi můžou těšit o jako, takovou skladbu, která bude postavena částečně jako na tom slově u té starší generace a může prej, přejít až do nějaké obrazovosti a pohybovosti vlastně u té jako mladší generace. Obsazení rolí bude hvězdné. Nebude chybět například František Němec, Tatiana Medvecká, Iva Janžurová, Lucie Polišenská nebo Jana Prajsová. Ta práce je nesmírně zajímavá, napínavá a všichni se těšíme prostě, že v tom můžeme být jako účastníci. Herecký soubor je záměrně obsazen i mladými herci. Například v roli krále se představí Igor Orozovič. A já tam hraju teda krále ve Zlatém kolovratu, jede kolem lesa pán. A tak to je prostě nádhera a hlavně se tady hrozně dobrá parta, jak hrozně dobrý, dobrý mladí, tak starší. Takže doufám, že bude probíhat takový navzájem ovlivňování té starší generace a té mladší generace. Premiéry tohoto představení jsou naplánovány na 28. února a 1. března.